Ahoj všem, dneska si ukážem, jak vypadá cesta na Moravu bez toho, aniž bych použil jakýkoliv jiný nabíjení, než nabíjení doma a Tesla Network. Jo? Myslím si, že je to dobré si to ukázat proto, abyste získali konfidenci v tom, že i po České republice se dá jezdit pouze s vlastně sítí Tesly. V dost případech, speciálně s těma dojezdama. Nutno podotknout, že vlastně moje auto je teda 75, což vlastně v dnešní době je vlastně v podstatě nejmenší, co se dá sehnat, nebo respektive ty nový auta už se ani takovýhle nedělají. Jo? Nejmenší vlastně se dělá stovka s nějakou softwarově omezenou baterkou. Jo? Trojky, tak ty jsou vlastně ekvivalentem S-kový stovky, takže ty dojezdy jsou někde úplně jinde. Jo? Takže třeba typicky to, co si budeme ukazovat, tak vy byste s trojkou velmi pravděpodobně dali na jedno nabití. Další důležitá věc je, že oproti vlastně jiným elektromobilům Tesla opravdu se snaží vlastně pracovat s tou baterkou, aby ta baterka měla co nejdelší dojezd. Takže budete tam vidět, že vlastně já bych třeba i to mohl dát kolikrát vlastně z té nabíječky jako na místo, aniž bych nabíjel, ale ta Tesla vás stejně pošle jako na nabíječku, abyste vždycky dojeli prostě s nějakýma těma 20% baterky, aby právě se ta baterka neničila. Jo? Takže samozřejmě je to taky trošku na vás, jako můžete vlastně tohleto ignorovat a vlastně třeba nejet nabíjet, jo? Ale vlastně ničíte si baterku. Jo? Samozřejmě ve chvíli, kdy vy tam dojedete a hned to dáte nabíjet, tak to není tak hrozný, ale prostě je to vždycky na tom každém člověku, jak se o to svoje auto bude starat. Takže pojďme se na to podívat. Tak vidíte, že to je nějakých 300 něco kilometrů a je to přes Humpolec zastávku, kde dočerpám a vyrazím. Jinak vidíte, že po tom, co se to nastaví, tak vám to ukáže vlastně superchargeri a pak, kdy dorazíte, ukáže to vlastně, jak dlouho budete nabíjet na tom superchargeru a jak daleko je to a jak dlouho bude trvat. No a potom vlastně, když už chcete vyrazit, tak dáte begin trip, jo, začít cestu a ono se vám to rozroluje už na ty jednotlivé naváděcí prvky k tomu prvnímu superchargeru. Tam, když dojedete, tak se to pak posune dál. Jsme vyrazili a víte, že teď je nějakých 5 stupňů, nicméně u mě doma bylo 4, takže a přes noc bylo určitě míň, takže tady krásně vidíte studenou baterku, jo. Takže začínáme jet z kopce, tak si můžeme zkusit tu rekuperaci. A vidíte, že maximálně to jde vlastně k těm čárkám. Jo? Opravdu to dál nejde. My si tady zkoušíme range mod, jo? Tak uvidíme, za jak dlouho vlastně naší cesty se ohřejou baterky čistě tou jízdou. Takže máme akorát zahřáto a stalo se to přesně po nějakých 50, něco 5, 6, 7 kilometrech. Takže podle teploty to může být jako i 80 kilometrů, no, než se vám zahřeje baterka. Každopádně bez toho range modu je ta baterka zahřátá, tak za takových 25 km. Každopádně teď už je zahřátá baterka, takže si ho klidně můžeme vypnout. Takže za chviličku dorazíme na Humpolec. Jsme o 4 minuty napřed, přitom jsem jel krásně podle předpisů, někde i pomalejc, protože to bylo ucpaný občas a tady vidíte, že dorazíme s trošku lepší baterkou vlastně než bylo původně odhadováno. Jo? Že jsme na tom trošku líp. Takže jsme na Humpolci. Tady si vyndáme ze stranu. A každá vlastně Tesla přípojka má tady takový tlačítko,
tady zmáčknete, tak to udělá komunikaci s autem. Jo, handshake. Už to nabíjí. No a už nabíjíme. Jo, takže auto velmi správně ukazuje, že vlastně teďkon bychom to nedali. Takže potřebujeme se nabít na to, aby jsme to dali nejenom na tu destinaci, ale protože ta destinace je vlastně kousek od Olomouce, jo, je to Přerov a já musím potom odtamtud něco vyzvednout a jet se nabít vlastně na Supercharger do Přerova, pardon, do Olomouce a pak pojedu do Brna to předat a pak pojedu zpátky. Tak jsme to trošku přetáhli, jo, na nějakých 40 něco minut, je to proto, že potřebuju se dostat jako nad nějakých 20% baterky, až tam dorazím, protože jak jsme si řekli, tak tam nechci řešit nabíjení, prostě jenom si tam něco vyzvednu a jedu, takže zajedu do Olomouce na Supercharger a tam se docvaknu, tam si dám asi nějaký oběd a vlastně pojedu potom do toho Brna. Jo. No a teďkon si to teda nabíjí a já si mezi tím vždycky dojdu na záchod, dám si kafe, otevřu si notebook, udělám si maily, udělám telefony a krásně prostě mi uteče čas mezi tím, co se to nabíjí. Jo, a hlavně si vyřídím mezi tím vlastně to, co mi třeba jsem potřeboval jako vyřídit, jo, to, co mezi tím tam třeba napadaly nějaký dotazy, objednávky prostě a tak dál, tak je potřeba tohle zprocesovat, tak to je úplně super vlastně to udělat na té nabíječce za tím, co se to auto nabíjí. Přijíždíme na místo a jak vidíte, tak v podstatě podle plánu, jo, a podařilo se nám poměrně dobře uspořit baterku a to nebylo nějak jakože vyloženě plánovaný, prostě jel jsem na automat, na autopilot a tohle je výsledek. Jo. Now turn right onto 47. Takže 3,5 hodiny zhruba, trasa 330 km asi, něco takového. Jo? Skončili jsme schůzku a jedem se nabít do Olomouce na Supercharger. Dorazili jsme na Supercharger v Olomouci, už máme žlutou baterku a automaticky vám Tesla hnedka píše, že pozor, pozor, pokud nedáte nabíjet ve studeném počasí, tak může dojít k degradaci, takže měli byste dojít hnedka nabíjet. Vidíte, že se to otevře, jo, otevřou se kliky a teď když přijdu, zmáčknu. Takže skončili jsme tady v Brně u našich kámošů ve 100 mega a vracím se domů, takže z Brna za Beroun, jak vidíte, tak je to nějaký 3 hoďky, budu muset 30 minut ještě se dokopnout tady na Vesci zase a kolem 7 budu doma. Tak jsme dorazili na Humpolec, klasická hláška, pozor, pozor, jdeme nabíjet. Takže už nabíjíme, nebo respektive začínáme nabíjet, píše mi to 40 minut, takže klasicky jdeme toaleta, kafičko, maily, telefony a tak dále. Takže se nám to dobilo, už tam skončil odpočet a začal odpočet do toho, co tady mám nastavený na těch 90%, takže můžeme vyrazit, jo. Protože když se podíváme vlastně tady na trip, jo, tak vidíte, že to ukazuje, že domů bych měl dorazit s nějakýma 19% a to se vždycky Tesla snaží, jako abyste dorazili s nějakýma těma 20%, aby se právě neničila ta baterka, jo? No, tak jsme dorazili na místo. Jdeme to napojit. Takže jsme dorazili. Vezmeme si destination charger a zase úplně stejně zmáčkneme, vložíme a ping a jede to. Jo.
Tady si akorát můžeme nastavit, že zítra nepojedeme štreku, takže si můžeme dát tady na 80%. Jo, a vidíte, že se hnedka přepočítá ten čas. Takže nějakých 5 hodin. Jo, tady je vidět, že už to nabíjí nějakýma těma 50 km za hodinu plný 3x16 A. Jinak vlastně já, kdybych to dělal klasickým způsobem, tak vlastně tam, kam jedu na tu schůzku, tak tam bych si dohodnul nabíjení, jo, a mohl bych se tam vlastně docvaknout za tím, co bude ta schůzka, a tím bych vlastně vynechal minimálně to jedno nabíjení vlastně v tom Olomouci, jo, takže by to celé bylo úplně o něčem jiným, jo, ale já jsem na schvál chtěl vám dneska ukázat vlastně, jak to vypadá, že se dá vlastně i jako udělat ta cesta na 100% Tesla Network, ale má to samozřejmě to ale, že tam strávíte jako víc času a musíte víckrát tam jet nabíjet. Vám líbilo moje video, dejte mi prosím like. Pokud se vám líbí můj kanál, začněte odebírat, stačí zmáčknout moje logo. No a líbí se vám Tesla a zvažujete o tom si ji koupit? Nezapomeňte využít náš referál kód, který je dostupný dole v komentářích. Takže ať vám to proudí.